poslední týden u dalšího videa. Zde jsem tady opět s Pavlem. A budeme ničit skate za 200 korun. Vypadá, jenom ze zadu vám ukážu, čekejte. Vypadá takhle. Tak to můžeš otočit a můžeš to rozsekat. Sekunda. Oh. Ty krávo. Ty pičo. To je roz... si dělám na boty, ne? Tak ještě tu druhou půlku. Ty krávo. A z druhé strany, no takhle úplně rozsekej. Ty krávo. Otočí a no a takhle ty pedy rozsekej. Jo, mám. Jo. Ty vole. Čekej. Jaký brusle, ty vole. Teď to by eventuálně mohlo fungovat. Je to vole. Dělá, rozštípej to. Ty vole. Oh. S tím nemazlím. Kámo, já jsem už to koukej. Já jsem to neuměl. To je kunda. Já to vypíknu. Takhle se to úplně rozseká. A postav si to takhle, kámo. Ne, takhle. Odo, čekej. Čekuj, takhle. Já to se mu to Takhle. Vedle. A to byla rána. A tam na nohu. Tak to opři o to. Tak to bych nechtěl. Já bych nechtěl být v tom skateovým kůži. Já ho spíš zabiju. Tak to byl asi konec, že jo? Jo. Ty krávo! Čum na to! Teď jo, jsem ti to říkal. Kámo, já to z toho ještě vyndám, jakoby. Takže to bude poslední rána. Ne. Tak dvě. Rozsekej to. Ještě, dělej. Víš? Co to je? Gejša. Gejša. Oh shit. To bude konec, určitě. No počkej, já jsem tady to chtěl ještě rozbít. To je vynda. On se rozšroubuje, ne? Nejde. Jdu dál. Bude konec určitě. Takže, čekuj. To dává větší rány, protože to tak neduní. Ty jsi debil, to odletělo. No tak já se asi mám 2% loučím s tímto rozbitým krásným skatem. No, hezký to je. Takže jedna rána a končíme to. Takže zatím, tak to dej na hromádku. Jasně. Poslední rána pro vás lidi. Jdeme na to. Takže čus.